Masopust slaví všechny evropské národy. Je to svátek bujarého veselí a dobrého jídla v době 40 dní před Velikonocemi. V úterý obchází průvod masek celou vesnicí. V letošním roce vyšlo masopustní úterý na 9. února. K dnešnímu masopustu se připojila i základní škola Bratří Čapů. Připravili jsme pro děti projektový den. Ráno se děti oblékly do svých maškarních kostýmů a sešli jsme se ve slavnostně vyzdobené třídě. Pro děti jsme měli připravené pracovní listy a na nich se děti dozvěděly, co to masopust je, jaké se dodržují tradice, jaké jsou nejznámější masopustní masky a také tradiční pečivo, které se na masopust peče. Potom vyrazíme na maškarní průvod. Od školy půjdeme na náměstí 17. listopadu, kde uděláme několik zastávek. Předvedeme rodičům a náhodným kolem jdoucím, jaké písničky a říkadla jsme se naučili. Průvod ukončíme u školní jídelny, kde všichni dostanou sladkou koblihu. Celý projektový den uzavřeme masopustním karnevalem v tělocvičně školy. V den masopustu 9. února vyšly do ulic nejen dospělé masky, ale i masky ze základních škol, ale i z mateřských školek.